Já vás vítám, děti jakéhokoliv věku. Dneska si uděláme bylinkovou zahrádku, nebo bylinková zahrádka je hotová, ale budeme ji potřebovat trošku skorigovat, prostříhat a rovnou si teda řekneme, co na bylinkové zahrádce pěstujeme. My jsme využili takhle prostor kolem skleníku, použili jsme staré cihly, které byly součástí našeho domu, ale tam se nakonec dalo francouzské okno, takže jsme využili ty cihlistý zdi a udělali jsme si takhle kolem skleníku takovou bylinkovou zahrádku. Tak, já začnu tady tím levandulovým záhonkem, nebo tou částí, kde máme jenom levandule, teda nemáme tady jenom levandule, tady je pampeliška, ale ta samozřejmě půjde ven, a naopak tady do ty mezírky dám tady levanduli z květináčku, abych doplnil tu mezírku, a potom jenom ošmykám takový ty suchý, jako takový ty zbytečky. Tady jsou krásně vidět právě ty zapomenuté kvítky, které se ještě loni neostříhaly při letním řezu, takže takhle na jaře se toho zbavíme a zakrátíme trochu i tu rostlinku, protože je nutný zmazovat tu levanduli, aby nenarostla moc. Když ji takhle máte v té bylinkové zahrádce, tak aby příliš nedominovala, abyste ji zmladili a dávali prostě ten košatější tvar. Takže proto vezmeme i tyhle ty. Takhle třeba, aby to nerostlo moc daleko. Důležité je, abyste nezasáhli už do toho odrostlého dřeva, od toho staršího dřeva, protože jakmile byste střihli větvičku třeba v tomto případě tady, tak už vám prostě neobrazí. Jo, i když tohle zrovna můžeme klidně střihnout, protože ta už je prostě špatná, takže to je k ničemu, ale třeba tady, kdybych prostě střihnul, tak prostě už nebudou tady žádné lístečky, takže musím nad tím starším dřevem. Už nám tady raší meduňka. Meduňka je prostě taková ta klasika. My vesměs tady prostě nemáme žádný extra bylinky, prostě máme takovou tu klasiku, jako je pažitka, šalvěj, meduňka, tymián, mateří douška a tak dále. Všechno to uvidíte. Ale chci říct, že u té meduňky opravdu se nebojte jí trošku třeba vyplet i ze strany a držet ji na tom místě, na kterém ji chcete, protože to je fakt plevel, který se docela dobře rozrůstá, takže na to jenom pozor. Tady je vidět při bližším pohledu, že jsme si ji právě ohraničili takhle, aby se moc nerozrůstala, protože tady je přesně vidět, že tady vyrůstá a za to už nejde, ale i tohle to vytrhnu, protože ji chci mít takhle hezky kompaktně u sebe, jenom teda teď odstraním tyhle ty suchý klacíky a vyčistím to takhle kolem. To bychom měli a teď se teda přesuneme na pažitku. Pažitka už nám pár týdnů dává svoji chutnou naťku. Na vajíčka se to dáváme a tak, ale takhle, když už začíná nakvítat, tak ji střihnu opravdu hodně nízko a nakrájím si ji a házíme ji do mrazáku, že to potom dáváme třeba na brambory, když vaříme, nebo do těch vajíček. Ono, když se to zamrazí, už pokrájený, tak se to krásně dá jako i odebírat z toho zmraženého kusu a je to parádní právě třeba i na tu přestu mimo sezónu. Tak a tady máme potom už okrájet a do mrzáčku. Jinak plevely prostě jsou i tady, když je pod tím textilie, tak stejně se prostě ten plevel cestu najde, takže to je nějaká kopřivá, tamhle vzadu zase vidím nějakou pampelišku. Takže přijdeme dál, tady máme šalvěj, tu teda dám pryč celou, protože nám zašla, ale máme už tam další kousek dál, takže to zase taková škoda není, navíc ji opravdu nevyužíváme tolik a tahle byla už opravdu hodně vzrostla, takže jsme ji stejně jako neužili, takže ji vykopnu a bude prostě místečko na něco novýho. Pak tu máme mateřidoušku, takže u ní ostříhám jenom tyhle ty dlouhé šlahouny, které se táhnou pryč, abych opět udržel hezky tu rostlinku tak na tom místě, na kterým bych ji chtěl, jo. Takže vlastně jenom půjde tohleto pryč a tady to nechám, ať se to obrůstá. Tak. Tady už to vypadá docela úhledně, jak takhle jedu, ale to, co mě teprve čeká, je docela džungle. Tady máme tymián, ten vypadá pěkně, ale má tady suchý části, takže ty odstraním, ale jinak ho nechám, nebudu ho nějak zastřihávat. Nechám ho svýmu životu. Jinak tohle je krásně voňavá práce. Takže kdykoliv střihnete nějakou tu rostlinku, když je to meduňka nebo ten levandule, máta mě teprve ještě čeká, tak je to prostě, to zavoní vždycky. Je to super. Na tuhle krasavici už si budu muset vzít zahradnické nůžky, protože běžné nůžky už by nestačily na takovýhle klacky. A chtěl jsem říct, že my jsme tuhle rostlinku koupili pod názvem Cola. Přidáváme ji do pití, ona ochutí vodu s takovým lehkým nádechem té koly. Opravdu to tak jako chutná. Samozřejmě nečekejte úplný zázrak sladký koly, ale když si to přehodíte právě do té vody, společně třeba s meduňkou a mátou, tak to prostě udělá docela příjemnou chuť. My ovšem nevíme, kdybyste nám někdo chtěl poradit, já vám to takhle a napsat do komentářů, jak se tato rostlinka jmenuje. Říkám, my jsme ji fakt koupili pod názvem Cola, že to tam prostě stálo i na cedulce a takhle vám natočím nějaký detail. Pokud by někdo poznal tu rostlinku, určitě jsou mezi váma zkušenější zahradníci, a tak by nám to prosím napište, aby jsme věděli. Ne, že bychom ji chtěli kupovat, ale ten název Cola mi přijde takový spíš pracovní, než rád bych to třeba, když už bych to někomu doporučoval, tak abych věděl, jak se to přesně jmenuje. Tak vám děkuju. Jinak snáší opravdu radikální řez. Obrůstá, akorát roste z jednoho kmínku, takže když kamarád po ochutnání chtěl odkopek, tak já jsem řekl, jo, tam to obrůstá, ale bohužel to je všechno jenom z jednoho kmene, takže to nevyhazuje žádný šlahouny, no. Takže množení asi u tohohle spíš nějakým řízkování nebo tak, ale nemáme vyzkoušeno. Hned jak jsem típnul kameru, tak jsem začal stříhat a tady takový šlahoun jsem vytáhl ze země a je vidět, že ta rostlinka má tu tendenci kořenit, stejně tak jako rybíz, takže teda k tomu množení teda se opravím rovnou a vypadá to, že by se v pohodě dala množit takhle klasicky zakopáním větvičky a potom jde odstřihnutí. Prostě stejně jako rybíz, no, že to koření prostě z těch větví. Takže paráda, tak to bude kamarád rád. Nakonec tu máme mátu a je vidět, že jestli mezi bylinkama je něco plevel, tak je to právě ta máta. Takže ji ostříháme a samozřejmě i vyplejeme, protože se dostala i skrz takhle tu zítku, kterou jsme si tady udělali z cihel, až k tomu fíku, co tady roste, nebo přežívá spíš, tomu, co je vevnitř, tomu se daří o mnoho víc. Ale tak to byl takový pokus jenom, ale prostě to vyplejem, protože jak vidíte, takže ta máta se fakt rozrůstá, kam jen jí to dovolí. Jo, tady si ukážeme, jak opravdu ta máta se hezky množí, a ten krajní. Jo, když se podíváte, jak hezky bude, jo, ty šlahouny, jak se takhle hází pod zemí, hezky vyhodí něco a takhle se táhne daleko, předaleko. Takže odsatí hezky odstraníme, všechny tyhle ty šlahounky, které postupně jdou až tam, kam jsme ji původně zasadili. A máme hotovo. Vypadá to pěkně. Tak já se s váma loučím. Mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, můžete mi dát klidně palec, nebo rovnou dát odběr, pokud chcete, abyste viděli podobné videa. A já se budu těšit s váma na další setkání. Mějte se. Ahoj. Po práci zasloužená odměna. Už se těším.